Krásný den? Učíte se už nějakou dobu česky a zajímá vás česká kultura? Pak jste tady správně. Jsem Lenka a podcast Check Time připravuji pro středně pokročilé a pokročilé studenty češtiny. Podcast má formu seriálů, ve kterých se postupně dozvíte informace o známých češích, místech, unikátech a dalších zajímavých věcech spojených s Českou republikou a její kulturou. Pokud vám nestačí podcast jen poslouchat, ale chcete s epizodami více pracovat a učit se česky, přihlaste se do konverzačního klubu Czech Time, kde ke každé epizodě najdete transkript a další cvičení na slovíčka, gramatiku, užitečné fráze, poslech, psaní a mluvení. Krásný den, vítám vás v druhé sérii podcastu Check Time, kde si povídáme o českých památkách zapsaných na seznamu světového kulturního dědictví UNESCO. Poté, co jsme spolu postupně navštívili všechny architektonické krásy, nás dnes čeká už čtvrtá z osmi nehmotných památek UNESCO. Nehmotné světové kulturní dědictví Zahrnuje živé tradice, zvyky nebo řemesla, která se předávají z generace na generaci. Říká se, že právě díky těmto tradicím můžeme poznat duši národa, společenství nebo regionu. Dnes se spolu blíže podíváme na českou tradici spojenou s loutkářstvím. Tradici loutkových představení přinesly do českých zemí přibližně v polovině 18. století kočovní loutkáři ze zahraničí. Jejich představení byla pro většinu obyvatelstva vůbec prvním kontaktem s divadlem. Loutkové divadlo pak postupně nabíralo na oblibě, až se přibližně ve 20. letech 19. století stalo natolik rozšířeným fenoménem, že začalo být vnímáno jako české specifikum. K této oblibě zcela jistě přispěla i skutečnost, že se loutková představení často hrála česky a rozuměli jim tedy i lidé na venkově, kteří často jinak než česky nemluvili. Čeští loutkáři se tak stali součástí procesu, který nakonec vedl až k osamostatnění českého národa po první světové válce. V 19. století se v českých zemích navíc rozvinula i tradice rodinného loutkového divadla. V té době se začala vyrábět malá divadla a loutky pro domácí použití. Známí čeští malíři tyto loutky často navrhovali a významní čeští spisovatelé psali dramata, která vycházela speciálně pro tyto potřeby. Koncem 19. století Měla snad každá městská rodina své malé loutkové divadelko, se kterým pořádala soukromá představení pro sebe nebo své blízké. Rozvoj loutkového divadla pokračoval v našich zemích až do té míry, že podle některých pramenů byl ve 20. a 30. letech 20. století v Československu největší počet loutkových divadel v Evropě. Kontinuální tradici českého loutkářství dokládá také to, že některá z divadel, která vznikla v této době, existují dodnes. Jako příklad můžeme uvést loutkářský spolek Kacafírek Chrudim, založený už v roce 1913, tedy ještě z Rakouska-Uherska. Dalším dodnes amatérským loutkovým divadlem je Pražská říše Loutek založená roku 1920, nebo divadlo z Pejbla a Hurvínka, založené o deset let později, které dnes najdete v pražských Dejvicích. Dodnes ale v Česku najdete stovky dalších loutkových souborů, které hrají představení nejen pro děti, ale i pro dospělé. Nejpopulárnější je dnes asi právě divadlo z Pejbla a Hurvínka, které založil profesor Josef Skupa. Jednalo se tehdy o první moderní profesionální loutkové divadlo u nás. V současnosti je divadlo zaměřené hlavně na představení pro děti. V repertoáru najdete jak modernější představení ze současného světa, tak moderněji koncipované pohádky. Dospělým divákům zde patří středeční večery, kdy se v divadle hrají především satirické komedie. Ve všech představeních divadla S, +H, tedy Spejbla a Hurvínka, potkáte známé loutky tatínka Spejbla, jeho syna Hurvínka, Hurvínkovi kamarádky Máničky a její babičky paní Kateřiny. Samozřejmě nesmíme zapomenout ani na Hurvínkova psa Jerika. Po druhé světové válce se začalo více rozšiřovat hraní s Maňásky. Loutkami, které jsou navlečené na ruce. Později z české loutkářské tradice vznikl také fenomén černého divadla. Na počátku 20. století, přesněji v roce 1912, začal vycházet první časopis na světě, který se věnoval jen loutkám. Jmenoval se Český loutkář. Časopis vychází dodnes, i když nyní už si ho koupíte jen pod názvem Loutkář. V Česku i na Slovensku najdete také relativně velké množství muzejních expozic, které loutkářskou tradici mapují od jejího počátku až do dnešních dnů. Nejstarší a největší z nich je bezesporu Muzeum Loutek v Chrudimi. Můžete si zde prohlédnout nejrůznější loutková divadla, dekorace a 8,5 tisíce českých i zahraničních loutek všech možných velikostí i typů. V místní herně si pak můžete vyzkoušet loutkové divadlo také sami zahrát. Kromě muzeí českou loutkářskou tradici rozvíjejí také speciální festivaly. Nejstarší z nich, loutkářská Chrudim, existuje od roku 1951. Tento festival je dokonce nejstarším festivalem svého druhu v celé Evropě. Závěrem musím dodat ještě jednu důležitou poznámku. Když mluvíme o českém loutkářství, nejde zdaleka jen o loutková divadelní představení, ale o celý proces výroby loutek, jejich vyřezání, namalování a oblečení, dále o výrobu a malbu dekorací a tak dále. Především řezbářství, tedy vyřezávání loutek, se často v rodinách dědilo z generace na generaci. Asi nejtradičnější loutkou, která nechyběla snad v žádném představení, byl kašpárek. Šašek v červeném oblečení s rolničkami na čepici. Kašpárek byl často ten, kdo představení zahajoval nebo zakončoval. Někdy také vtipně komentoval, co se v představeních dělo. Na základě společné žádosti Česka a Slovenska bylo loutkářství na seznam UNESCO zapsáno 1. prosince roku 2016. Líbila se vám epizoda a nestačí vám jen si je poslechnout? Přihlaste se do konverzačního klubu Check Time, kde najdete transkript a další cvičení. Budete trénovat nejen poslech, ale taky čtení, gramatiku, slovíčka a můžete se zeptat na všechno, čemu nerozumíte. Link na přihlášení najdete v popisu epizody. Zatím se mějte přesně tak, jak chcete, a užijte si den.